Viděla jsi třeba teďka na očku? Naked Attraction. Ježiši, to je nejlepší! Nejlepší pořád na to koukáme od pondělí do čtvrtka. Takhle <laughs> to koukáš? Jo, s líbí mi. se ti to? Cože? Líbí se ti to jo. jo. A šel bys do tohohle? Jakože... tam přihlásila. Je, jako já, bych součásti. se tam, já bych se tam asi jako nepřihlásila, ale jako nepřijde mi nic jako k divnýho být nahej, že prostě, to jsem říkala, že jako už jsem fotila fotky nahý, furt jako mně přijde, jak se hrozně dělá halo, prostě spér a, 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 a že tam je to prostě úplně normální, mi přijde, jo. Ale je pravda, že v tom pořadu momentálně jsem teď viděla nejvíc penizů, teda v mém životě, to musím poznat úplně na rovinu, jo. S tím, s mým počtem dvou partnerů za celý život opravdu teď jsem si rozšířila obzory, jo. A ne, přijde mi to prostě sranda, no. já to, my to, my, to, máme rádi, tyhle ty extravagantní jakoby, jakoby, shows. A já si myslím, že někdo to bere jako, úplně blázně vinu, jo. Ale zase na druhou stranu, mně přijde, že ty lidi se tam k sobě chovají, jako ty, když tam není fakt někdo jako blbej, fakt pěkně. A myslím si, že některým tam lidem to fakt může dodat hrozně moc sebevědomí. Mm -hmm. Jo, že opravdu tam jako... Pokud si pak nečil komentáře na internetu. To, to je jasný. To stoprocentně. Ale na mě to třeba působilo jako velice dobře, že i mezi sebou, že oni jim tam pokládají takový pěkný otázky, jakože Hele, co si myslíš, že je na jeho těle hezký. A naopak. A to mi přišlo hrozně fajn, že vlastně, OK, ty jsi tam úplně s cizím člověkem, jste nahý. A úplně cizí člověk ti řekne, co je, že je na tobě něco hezkýho. Jako, a, to mi, a, to mi, přijde fajn, takže zase si nemyslím, že... že a já si myslím, že si dokážu vždycky v něčem takhle najít trošku tu skrytou jako myšlenku a takový toto to hezký jako zatím. A, a, jako já tyhle ty věci mám ráda. No. Akorát, co já jsem teda vypozoroval, když no. jsem pár dílů viděl, tak... No. Že vždycky vypadne ten s tím nejmenším pindíkem, jako první. A? to mi vždycky přijde, že to musí být pro toho člověka jako nejhorší, že Já pak byla ze své bedny. Ne, a... Myslím si, že zrovna vždycky, když jsem nějak koukala, tak jako... Uh, Kolik si viděl ne, vše dílů? ne všechny. No dobře, viděl jsem třeba... Pět, šest dílů. A vždycky, tak... vždy, vždy mm. mi přišlo, jako, že, že vyřadili toho, kdo měl ho jako nejmenší, nebo dobře, tak na druhém místě. A on pak a podíval se na ty ostatní a říká si, jo, tak uvím, proč mě vyřadili. <laughs> ne, jako to říkám samozřejmě s Natázkou jako už ale, ale zase kolikrát se stalo, že Týpek vyhodil nějakou slečnu hmm. a přitom ta slečna byla z těch holek úplně nejjestčí a ji jako první. Takhle to neviděl, že jo? No, no to neviděl. Protože on viděl jenom. No to, no to neviděl, no, to je jasný. No. Hmm. Ale že prostě jakoby... No, to je, to je pak smůla, no. Já vím, že my jsme to viděli ještě, než to bylo v České republice, protože to je na YouTube. A normálně mm -hmm. to tam je, což nás jako hrozně překvapilo. Že jo, normálně že to na, mh, Přesně, Aha. že to je na YouTube. Ale na druhou stranu ta show je vlastně strašně povrchní, protože vyhodíš většinu lidí jenom. Na ale, báze, to jo, to ale to je, to je jasné. No. Že to tam to je jakoby to obráceně, je... že normálně hmm. většinou si s člověkem promluvíš, promluvíš a tady je to až ten poslední. Tak to dělá to, zajímavý, to že? Chápu, Ale je to Ale, ale reálně taky... lidi jsou takhle povrchní, jako v, mi přijde jako v normálním yes. životě v klumu, že, jo? Prostě, že jdou. Zatím... Za někým, kdo se ti líbí jako první. Takže tak to je, takže hmm. jako samozřejmě.